Vítám u dalšího farlogu. Zkrát nám trošku začalo sněžit, ale... Ačkej, ještě úsek. Dneska vedoucí rozhodl, že se půjde kydat. Já vidím, ještě nepůjdu na nakladač. A půjde kolega ze sečky, aby to nemusel vypřáhat. Teď si bere Maitua. Tak, když si tam dáme tu gumu ještě mezovací, mohl bych si to pustit níž. Tak. Žádný teplo teda není, která to je hadice. Na to, na no, tohle. Že jo? Jo. Tak. Dáme to. Tady jakhle vezmeme. To si dáme třeba černou a hnědou, dáme to na hnědou, tak tam zales, tak to položíme trošku, je trošku nemoc, tak tím začal asi, půjde si pomalou, tak. Pustit nohu úplně dolů. No, nevím, aby tam je docela tu tyto, tak máme se radši. A to, že jak hlásí, že už bude teplo, tak moc teplo teda není. Tak tohle, co tohle je? Zvědání korby, to si dáme na zelenou. Mám na páku. Tak. Tak. Tohle jsou co? To je čelo. Čelo zase hodíme do černý. Tak. Elektriku klasika. Hlasovka. Tak. Tak, červená. Tady dvoukruhový. Ne, jak Ondra, že má kvůli Zetoru nejlepší jednou kruhovky na Grandu. To je jaký vod, co stojí? No, už je. No. Už mi to bude jasný věc. Tak. Jedna. Druhá. To je všechno, ještě musím teda dát. Budu ten. Novou nožičku. Tak to je studený, vole, jak se mu moc nechce teda, ale pomalinku to vyleze nahoru. Co nejvýšší dáme, aby se neurvala. Co máme tady? S půvánkou ještě nějak spojit třeba z vývozu hnojeva na to, čeho aspoň něco, ale když už jinak zdravím Ondru Jarnu, Aleše Chaloupka, Tomáže Jazuchu, Lukas Agro, Agrofotografie, ten věc natáčí. A další, co natáčejí farlogy. Určitě se pojďte na jejich kanály.
myslím, že to stojí za to. Tak. No, necháme to takhle. Budu stejně, že to víc nepolezne, hejš. Odjistíme si. Za. Čep. Tak. Ježišmarja, už nemám žádnou sílu porádu. Už je celý den před sebou. Tak, čup. Na vlečku. Takhle nic nemáme. Doufám aspoň, svítí to svítí, ne? Jo, paráda. Když jsem v práci chvilku, už mám hlad jak svině. Tak, tam nic není. To bychom měli, tohle to. Tak. Takový blinker blikaj. Jo. Jo. To už začalo nám nějak hustě sněžit. Já jsem odvezl první fůru. Grant se rozhodl po fůře brzdit konečně. Asi na něj byla zima, krapet. Tak, já to radši objedu, kudy pojede ten šulín. Počkej, já to tu budma. Oj, dřevo jak na tom, jak na pile tady dřeva. Tak. A čo nám hezky sněžit, na to jsme včera sedli ječmen. A válil jsem ho, bylo krásně. Tak teď teda jako nic moc, holky musí být venku, takže kydáme jich tam, kde oni jsou. Tak já to tady hodím, protože koukejte na to, jak tady sněží, jak prase prostě, jo. Je nesmyslný, jak sněží, jak hovado. Ty vole, sněží jak hovado! Jo. Tak já se najedu takhle. Šup. Říkám mu tam. Najedu trošku líp. Urvaj. Dřevo blbý. Ať to má. Tohle se nemusí tolik rovnat. To bude stačit. Tak. No, začalo hezky snížit teda, no. Teda jako... Natočíme si nějakou storku. Protože... Ať něco máme pro vás na Instagram. Dneska nakládá kolega, aby nemusel vypřát sečku. Tak jsem měl já s tímhle, on nakládá s Manituem. A dále jinak teda vozím já s trstítkou, s Grand Suprem a ještě vozí kolega ze 165 a sopavákem s návěsem. No, dneska to asi příprava nevidím, dneska to na přípravu nevidím, že ani nepojedem do lesa, jsem teda do lesa, já už jsem úplně z toho zmagořený. Nepojedem na pole, si myslím, aspoň budu mít čas složit ten stůl, co mi včera dovezli novej domů. Aspoň budu mít čas pro vás něco sestříhat konečně, protože na to i vůbec nebyl čas. Tak přece fádlogy nejsou tak časově náročný, jak ty se nám docela dají, ale chci pro vás sestříhat ještě Slovakia Tour, sezónu. Možná nějaký mixiláží, je tam toho dost, a ještě navíc na hře natáčel několik souprav, takže z toho ještě udělat videa chci. Takže, no dnešky třeba dneska bude čas, dneska aspoň třeba něco udělám. Uvidíme. Jednak mi napište do komentářů, jestli u vás máte hlubokou podjezdívku, anebo jestli někde třeba mají. Rošty, že jo, že to pak z toho je kejda prostě, že to nepodestýlá v té jedné chodbě a je tam prostě jenom kejda z toho, jo. Což má třeba na farmě Novák, má jímky a tam má vlastně rošty,
Když to všechno propadá, rož tam a dolů. Tak mi to napište. Komentářů. A schválně, kolik vás tedy lidí, co jezdí s manipulátorem, taky mi to napište do komentářů. Takže dolů. Hlavně, jak by řekli youtubeři, lajkujte, sdílejte všechno tohle. Ať mám aspoň nějakou sledovanost. A díky všem, co na to koukají. A jsem rád za tu sledovanost, co mám. Odběry krásně přibývají, všechno přibývá. Paráda, moc vám všem děkuju, dělá mi to hroznou radost. Napijem se, máme sucho v krku. Nemůžu jak Peťan si dál vodu nebo víno, teď už spíš víno cikáme na svítkánek, že jo? Ale dám si svoji oblíbenou, černou. Možná i volej tady u mě, u nás. Včera jsem vlastně skončil na koule jsem na Nečmen, tak jsem ještě, kolik jsem skončil, o 7:30, tak jsem ještě vyfoukal filtry, chladiče, všechno jsem vyfoukal. Říkám, je hezky, kdo ví, jak to bude zítra, no, podívejte se, ještě jsem to udělal. Aspoň, že tak. Je aspoň takhle jsem to udělal. O, to je lepší ono. Přece jenom taky dalo a tam jezdíme do kopce jak svině. Tak to je lepší. Že jdeme do nejprudšího kopce, co tady samozřejmě máme, s těma našima nejslabšíma traktorama. Takže tam jedeš asi jako kdybys to tlačil. No, furt to nejede tak pomalu, jako kdybych tam jezdil zetorem. To bych rovnou tam mohl nechat v tom kopci a jít pěšky, jako to bych tam to rovnou můžu zavolat druhý desetor, aby mě šel tahat. A jde o to, že to bude nasněžený, no. A my se s tím jak poperem, že jo. Jinak, jak už jsem předtím říkal, sledujte určitě jiný kanály, co se týče fanlogu, že je paráda si udělat obrázek, jak to chodí jinde. U nás to chodí jinde, někde je třeba se bioplinka, takže tam to chodí úplně jinak. Někde v každém podniku je vidět, že to je úplně jiný, že to není úplně stejný v každém podniku. Takže. Takže určitě sledujte všechno. Teď máte navíc čas, máte karanténu, tak můžete sledovat vlogy. Myslím, že to vychází celkem často ty vlogy ode všech. Takže si myslím, že máte na co koukat. Tak, tady musíme pomalinku, tady by to mohlo klouzat na tom. Tenhle sníh je to potvora, to je sice břečka, ale nikdy nevíte, co to může udělat. Takže radši opatrnějc, pomalejc. Toho kopce se musíme trošku rozjet. Tak jo. Šopem to tam doprava. Tak jo, tady to je jako hub tady. A teď je dobrá silnice zatím, co? Teď zatím jo, počkejte, až vyjede na kopec. Vám bude připomínat tu naši slavnou D1, jo? Když jedete ve 130 a vyberete ty nejlepší díry. Dám ruční plyn, řazení a jedem. Musíme se na to rozjet. Kolego, uhni. A my co je? A jestli za ostem stojí. Aby svítil, ne? Svítí. Svítí. Jedem. Jo, je tam. Není. Neříkej mi, že teď oni házejí prášek. Teď, když sněží? O, tak aspoň, že to bude líp sakovat, jo? Co by ne, jo? Jedeme nějakých 21 km, ono to ještě zpomalí, nebojte se.
Zas tak rychle nepojedem. To se nebojte, že my jsme jeli rychle. A už to podhrabuje. Podřadně na malou řadu dáváme rovnou jedenáctku. Tak tohle musí být lahoda teda. Podhrabuje to no. Jedáme tu dvanáctku, je to tolik neto. Tak tohle nepobírám. Fajn, mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli to vadí nebo nevadí, já upřímně fakt nevím. Jestli vadí, že to takhle hází na ten. Když tam je sníhák, ono se to stejně moc to roste, rozpije se to a vsákne se to, že asi z logického hlediska by to asi vadit nemělo, že jo? Pokud to neotočí, když nebude víc sněhu. Kopeček. Kopčeky. Po slovensku. Ako by to vraveli naši bratí, braťa, Slováči, Slováci. No. Ne, nebudu ti pouštět předek prostě, nebudeš ho mít, nedám ti ho. Jdeš bez předku. To nejsi žádná stará gora, jeď. No, zvládneš tenhle kousek. Tenhle kousek je nejhorší, ale už to je pak dobrý. A i toho ještě znáte z farlogu. Tak. Tady máme pšenicu. Našu polenku. Jo, tady začíná slavná D1, jo. Tady začíná slavná D1 a je to až v hlavní silnici. Tady můžeš jet jak chceš a nevyhni se žádný díře, tady můžeš jet, jo, tady šup, tady by z tebe vyskočil a normálně oběd by z tebe vyskočil. Tady to je relativně dobrý, tamhle je pak kousek nový silnice, ale fakt je kousek, nedělej mi si iluze. Šup a valíme to tam. Podřadíme. No, ono nevypadá jako, že by měl přestat sněžit zatím jako. Třeba přestane za hodinu, ale zatím to nevypadá, že by chtělo jako, že přestat jako, že no, já přestanu, vystavu se na to, nebudu sněžit, nebudu. Jinak doufám, jestli vám ta série líbí. Že vás to baví sledovat. Protože to dělám, protože mi to baví. Někdy to dělám ve svém volném čase samozřejmě. Někdy při práci. Takže doufám, že se vám to líbí ty videa. Vypadá to, že dneska bych mohl udělat ten stůl, no. Jelikož si dělám doma taky, chci si udělat studio, skrz to, jak stříhám videa. Takže dělám je svatby různý a všechno možný. Tak ať tam mám nějaký útulný místo, ať se mi to dobře pracuje. Prvé teda musím vyklidit ten bordel, co tam všude je, no, to je pravda. Pak tam můžu něco dělat. Jo, on až tady vyklápí, jak to jedem. Jedeme dál. Ještě u vás používáte zetory. U nás živočišní tam jsou z 95%, tam je akorát Holland, krmáku a fen, co se střídají. Jinak zetory. Rostlinný to používám, jak jsme jak na sběr kamene. Můžeš něco o balíky, když vozíme, tak to zbytečně nejezdíme s těmahle velkýma. Spíš to je takový, že to je na vyplvnutí, s tím jezdíme. Já bolí, kámo, to nevadí, že jo, to. Aspoň se provědět teda jednou za rok, kde tady. Na to máme ty podvaly od Horalu, co jsme si dělali. A
to dá 14 balíků, je paráda, je bomba. Bombička. To je sněží krásný, tyjo. Han. Tak. Pojďme na tu svoji fůru tady. U toho jezdí přes ten herb, no, se mu musí tam tu jít, najedno. Jak souvnem. Patrně přes tu souvrať. Mám ještě odvor. Osoba takhle hezky zhoupne. Co, když to máte zvednutý, to se krásně zhoupne. To je nádherný. Zavřem si čelo. Krát se mi stalo, když jsem to vyklápil a řetěz už byl takový vytahanější. A ty půl měsíce, jak tam jsou v tom pístu, tak ty půl měsíce byly vymačkaný už. A jak už byl vytáhnit řetěz, a tak to vyšponovalo, vystřelilo to nahoru, vyletělo to z těch půl měsíců, takovouhle, co tam je. No, to je dole, dobrý. Vyletělo to z těch půl měsíců a korba zůstala stát takhle. Jo. Takže pak jsme museli u vás za maniťákem, pomalu to spustit dolů, dát nový půl měsíce a už to bylo dobrý. No. Cesty každý ho zná. Nebudu vám to pouštět celý, můžete si pustit. Léta tam stál a stojí tam dál, že jo, pivovar. To je asi jede, no jo, tak... to tu moc nevyšlo, co? Mám tady uhno. Nemůže, to je naše, to je Krakonošova, to je naše. Českovská síla. Tak pojď. Jo, to je jaký pěkný kočár tohle. Vyšlo. Sněžený to máš taky pěkný už. Tak, hodíme. Kdyby nebyly ty meziřady, tyvo, to by se jí jezdilo. To kolikrát jak zpomalí, jak to přeřazuješ z toho Dčka na Cčko. Tak to je... To jak zpomalí ten traktor kolikrát. No. To vypadá, že pojedeme kydat i to práškou, no jestli to bude takovýhle tempem. Začíná méně sněží, no to je jedno už. No stejně, jestli to nedostane, tak se stejně nebude moc set. No, když to bude plus, tak to začne, bude to bahnitý. Kompaktor se bude lepit, si myslím. A... Točíme. Víte, že jo, točíme furt. Točíme jak zběstilí. A jeden dolů. Shop.
opatrný, tady je slavná D1. No, tady to v letě lepili, no. A je to ještě možná horší než předtím. Kdyby natáhli celý povrch jedny, jako ušetřili by toho času, co tady byli. Kdyby to pomohlo tady hotový. Tady plásali s tím přes měsíc se vším. Teď musím dát polouci, jinak bych tady vymlátil si zuby. Je strašný. Jo, u nás Křivánek, tam je cestička, tam nám udělali cestu. Tam se jede po německý dálnici. Po německý dálnici. Tam se jede dobře. Tam je to paráda, ovšem. Tak, se pomalinku. Nejkam chvát a stejně budu čekat si myslím, než pan ještě doloží. Včera se prášilo, jak něco dneska, to je sněží. Au. Ah, kurni, tady to musím jezdit bokem. Furt bokem. Jo, hezky to hrabé. To pojede dolů pomalejc. Tenkrát jsem měl taky. To taky nasněžilo. A taky bylo taky umrzlý. A to jsem měl taky. Měl jsem naloženo, co to bylo. To jsme rozebírali střechu a měl jsem naloženo eterny ze střechy. Jedu, najednou kola se zabrzdily, předek se začal točit obráceně a hrnulo mě to k tomu. Bokuj, ke krajnici, jak jsem se naštěstí u krajnici chytil a jel jsem. A v tu chvíli se mě sevřenul teda bardel, to by se mě krve nedořezalo. A každý má nějaký tyhle svoje zážitky. A jste každý mohl vyprávět, co jezdíte s traktorama či s jinýma, či s kamionem nebo něčím. Jste mohli asi vyprávět zážitky. Hele, zkouji si toho psa, jo? Vy to uvidíte někde v dubnu, tady sněží, no. Jo. Teď jsem vám toho natočil docela dost. Opeláři, kam pak jenom, jo, to je dobrý. Vidíme. Tak. No, to je to nasněžilo za chvilku, ale ono sněží furt. Patrně pojede pomalu. To. Patrně. Aby jsme ještě nestrazili, to by bylo papírování, o kurník. No, tady se to drží, tady musíme pomoct. A už se mi tu vypadá, kdyby vzal tu popelnici sebou. Ale musím opatrně. Tady se dá dobře driftovat. Tady. Když to vezmete pod plným, ještě navíc maliťákem, tak to jedete furt bokem. Ani nemusíte mít lencera, abyste jeli bokem. Stačí vám GCB. Tady jsou taky lékačky občas, tady se to normálně děje, tady to je normální. Tak. Oni mi tady jen doleva. Pěkný přicečky, hezky v suchu všechno, je paráda. Tak. Tady jsem vlastně nechal vlaky, ještě musím vlaku uklidit. Tak.
se ten jedno dřevo, ale nevím, či, vím, či to je, ale naše to není. A kdybyste chtěli náhodou. Tak. Andar Paulo. Šup, aby jsme měli. Myslím, že to pro tenhle fádlo bylo všechno. A to je, hele, kačiny, kačiny, 4. Já jsem si jim uměl 3. Ale jak jdou v řadě za sebou. Ploutve si tam plát, a vím, že nemají ploutve. A doufám, že si fádlo klibil, jestli ale nezapojenat. Pokud chceš like, odběr, sdílej, komentuj, zvoneček, hlavně tam navíc zvoneček, protože tím tě neutečí žádný nový video, vždycky to připomene. Já se s tebou loučím a zdar. A daj like.